Dobrý den, vítejte u dalšího dílu Hokej Focus podcastu. Nový rok odstartujeme ohlédnutím za juniorským šampionátem, který nakonec ovládlo Finsko. Zamyslíme se, proč se české reprezentaci v Kanadě nedařilo, ačkoliv měl trenér Václav Araja k dispozici zřejmě nejlepší výběr za poslední roky. Ve studiu vítám komentátora ČT Sport Michala Dusíka. Dobrý den. A Petra Musila a Tomáše Řandu z webu čtsport.cz. Dobrý den, ahoj. Ahoj. Od moderátorského mikrofonu vás tentokrát zdraví Ondřej Erban. Světový šampionát juniorů je za námi a mezi medailisty opět chybí česká reprezentace. Výběru trenéra Václava Varadi se přitom předpovídala největší šance na zisk cenného kovu za poslední roky. Jenom připomeňme, že na medaily čeká juniorský národní tým od roku 2005. Michale, když se ohlédneš za turnajem v Kanadě, co českým hráčům chybilo ve srovnání s konkurencí? Tak, kdybych to měl říct, velice stručně góly, protože v podstatě jenom proti Dánům dokázali dát 4 branky, jinak vlastně proti žádnému týmu během 60 minut nedali víc než jeden gól. Na to se vyhrává hrozně těžko a to, že jsme vlastně vůbec ještě byli i ve hře o postup do semifinále, to byla v podstatě jenom zásluha golmana, jenom zásluha brankáře, protože to, že tým nebyl schopen dávat góly, to bylo naprosto evidentní. V podstatě už od prvního utkání se Švýcarskem, že tam prostě úplně nefunguje to, co mělo fungovat. Přitom tenhle tým měl být hlavně ofenzivně laděný. Ono to očekávání bylo oprávněné, protože před rokem v podstatě ti největší tahouni, kteří byli loni, zůstali. Ti, kteří dotáhli tým až do semifinále, přiznejme si, s dávkou štěstí, ale zůstali, byli to hráči, kteří před na loňském šampionátu patřili mezi nejproduktivnější hráče celého mistrovství, ale to tomu tak bohužel nebylo. Já na Michala navážu a pomůžu si takovou terminologií z oblasti bydlení, kdy českému týmu chybilo také vybavení 3+1. Z mého pohledu českým hráčům chyběla hlavně rychlost a co se týče techniky. Českým hráčům trvalo vždycky daleko déle ta realizace konkrétní situace. Druhou věcí slabší koncovka, to už Michal zmiňoval ty góly. Češi nevyužívali i ty největší 100% situace gólové. A ve chvíli, kdy český tým nevyužil tu vhodnou příležitost ke skorování a naopak soupeř skoroval z breaků, z úniků a podobně, tak to ten tým podle mě hodně sráželo. A týmu určitě chyběla nějaká konkurence v tom kádru. Ten tým stál strašně na té jedné, té první lajně a chyběl tam ten druhý sled. No a co se týče toho neokového faktoru, tak přijde mi, že čeští hráči mají problém do určité míry s psychikou. V těch klíčových situacích selhávají a naopak mezinárodní konkurence se může spolehnout o ty svoje hvězdy a ty zaberou v ten pravý čas. No, mně se líbilo, že před mistrovstvím světa mluvili sebevědomě, hlavně Zadina, na nic se nevymlouval a nebylo tam takový nějaký to kliše, hlavně do čtvrtfinále, pak uvidíme. Jenomže pak mně přijde, jak kdyby to možná na tom turnaji ty kluky trochu svazovalo, obzvlášť třeba Zadinu, snažil se hodně střílet, ale nepadalo mu to tam a možná, zase navážu na tebe, že ta psychika nakonec je trošku taky srazila, že to prostě stále na těch třech klucích a ti to úplně tak nezvládli a v minulém roce ten útok taky stál na nich, taky byli výrazní, ale přeci jen možná ještě tam bylo takový to vědomí, že nejedeme jakoby pro medaily, nebo nejedeme jako se vyloženě porovat o medaily, ale prostě mohli být trošku uvolněnější. A hlavně nehráli, teď už jsou trošku obouchaní i z AHL, možná už hrají trošku jiný hokej, než ten úplně juniorský, takže ne tak volný a trošku už je to možná
Ono to podle mě bylo přesně naopak. Oni loni byli mnohem soustředěnější a mnohem víc koncentrovaní na výkon a letos tu hlavu měli nastavenou jinak. A letos bohužel na tenhle šampionát nepřijeli s tím, že by měli ty klapky na očích a že by pro ně ten šampionát byl ten hlavní bod celé sezony a že by na tomhle šampionátu měli dokázat to, co v nich je. Ono to bohužel vycházelo i z té komunikace v týmu a v těch věcech mezi hráči. Prostě když to řeknu úplně hokejově, loni byli hladoví, ale to, když to řeknu trošku vulgárně, už byli nažraní. Už to svoje, co chtěli, měli splněno, už to nebylo tak, že by tam jeli někde ještě něco urvat navíc a v tom se to bohužel projevilo. Projevilo se to v tom, že tam prostě chyběla ten fokus, to, že by měli ty klapky na očích a že by fakt tam přijeli jenom hrát hokej. Oni tam přijeli si to užít, přijeli si tam trošku jako ten šampionát zvládnout dobře. Co se týká té rychlosti, tak herní činnosti jednotlivce v těch zaostáváme bohužel dlouhodobě, ono je to přesně o tom. Ono to není o té absolutní rychlosti. Když ty kluky postavíme všechny, třeba já nevím, naše a Američany, když je postavíme na brankovou čáru a dáme jim sprint na druhou modrou, tak tam budou zhruba všichni stejně. Když jim to tež uděláme s pukem, se slalomem, tak tam ty Američani budou o něco dřív. Když jim to uděláme tak, že budou se muset ještě předtím rozhodnout, že k tomu puku dojedou a co s ním udělají, tak tam ty Američani budou podstatně dřív, protože jsou zvyklí hrát pod větším tlakem, jsou zvyklí a to není, je to jednak součást tréninku, ale je to i součást toho, že hrají v soutěžích, kde na všechno mají méně času. U nás prostě v juniorce ten kluk, když je trošku šikovný, tak má najednou na všechno spoustu času, má vlastně hodně času na to, aby se s tím pukem pohrál, pomazlil se s ním, něco vymyslel, něco udělal. Ten největší rozdíl mezi soutěžema, když to člověk i vyzkoušel na vlastní kůži, když prostě přecházel z různých levelů soutěží mezi sebou, tak je v tom čase, který člověk má na řešení. V tom, že prostě najednou to, na co měl dřív půl sekundy, sekundu, najednou na to má zlomky sekundy, desetinu, dvě desetiny a musí v téhle rychlosti být schopný něco vymyslet. To samý pak v té rychlosti být schopný. Přesně vystřelit v té schopnosti, v té rychlosti být schopný, přesně přihrát, něco vytvořit. Tam právě i ten tlak na tu první formaci se snažil Václav Radě trošku rozbít tím, že šel do takového toho systému nikoli, že budeme hrát na jeden útok. To vlastně přišlo až v tom čtvrtfinále, kde už trošku ze zoufalství pak zkusil tu lineu složit dohromady, jestli teda náhodou se to nepovede. On se snažil o takový ten top six, bottom six, to znamená udělat 6 útočníků a 6 útočníků, že prostě první dvě, bylo to vidět i na tom, jak hráli na systému hry, že ty první dva útoky měly být ty kombinační, které budou soupeře přehrávat, které budou dávat góly, ty další dva měly být ty, které budou hlavně na ledě, aby nedostali gól, ale ono prostě ani ten top six, ta top six prostě nešlapala, protože ty hráči oproti loňsku prostě neměli takový drive. Mě jenom napadá k tomu, co jsi říkal, k tomu méně času prostě na všechno v těch českých juniorských soutěžích. Může tohle to mít něco společného i z rozměry kluziště? Tak pochopitelně z rozměry kluziště to něco společného taky má, protože když bude kluziště menší, tak i horší hráči dostanou víc pod tlak soupeře. Má to samozřejmě společného i s kvalitou té soutěže, s počtem týmů v té soutěži, protože když se zúží počet týmů, půjde se víc do kvality. Ono je to pak dáno spoustou věcí, spoustou drobností. Když se vezmu, tak třeba někteří američtí hráči za loňský rok měli odehráno 95 zápasů. 95 zápasů, protože oni v tom National Team Development programu hrají jednak US Hockey League a jednak hrají pak vlastně mezinárodní turnaje pod hlavičkou třeba 18. Jsou mnohem vyhranější. Navíc to je 95 těžkých zápasů. To není tak, že u nás ten kluk odehraje zápasy, kde polovina z nich, dvě třetiny z nich v juniorce jsou proti týmu, které jsou o tolik slabší, že ten zápas mu vlastně až tolik nedá. Když pak naskočí za Ačko, tak tam naskočí na 5 minut za zápas, což je pro něj hezká zkušenost, hezká čárka, ale vlastně pro růst toho hráče to má smysl dvakrát, třikrát, ale ne, aby takhle strávil půl sezony. Jo, to jsou všechno věci, ten hráč potřebuje hrát přesilky, potřebuje hrát oslabení, potřebuje hrát klíčový zápasy, klíčový momenty toho zápasu a to taky nefunguje, když teda najednou skočí až do Ačka. Ten projekt třeba Dukla, to znamená projekt Litoměřice, z Litoměřic vlastně na tom šampionátu byli hráči, tři hráči, kteří tím nějakým způsobem prošli. Taky to zatím nefunguje tak, jak by to mělo fungovat. Taky, že by to měla být ta šance pro ty hráče, aby tam se ty hráči dvacítky ohrávali, když teda hrajou v tom Ačku v domácím týmu, tak aby se ohrávali v těch Litoměřicích v projektu Dukla.
Teď jsme trošku odbočili, tak pojďme zase zpátky k mistrovství světa juniorů. A on, tam už základní skupina vlastně naznačila, že český tým tam není v bůh jaké formě. Už jsme o tom mluvili, nedávali jsme góly, přišla těsná výhra nad Švýcarskem v prodloužení, následně dvě porážky proti favoritům, což znamenalo, že v tom posledním utkání skupiny bylo vlastně nutné bodovat z Dány, což Češi s mírnými rozpaky zvládli a postupili tedy do toho čtvrtfinále. Ještě než se dostaneme k nějakému hodnocení výkonu těch konkrétních jednotlivců, Tomáši, našel by si nějaká pozitiva na tom účinkování českého týmu v základní skupině? Zatím jsme tady o nich moc nemluvili, si myslím. Tak. Pozitiva se hledají skutečně těžko. Já bych ještě určitě zmínil to, co se nepovedlo, to byly určitě přeslovky, které tam vázla prostě ta kombinace a bylo evidentní, že hráči v součinnosti s trenérským štábem se snažili o tu kombinaci z loňska, kterou ale samozřejmě soupeři ve skupině přečetli hned od začátku a chyběla mi tam ta druhá varianta. A ta změna přišla podle mě relativně pozdě, kdy se vlastně přeskupila ta formace na ten systém 1-3-1, který potom víceméně přinesl úspěch a z této pozice snižoval i Kaut v tom čtvrtfinálním duelu proti Americe. Takže tam mi chyběla trošku nějaká větší tvořivost, nějaká flexibilita do těch přeslovkových formací. Co se povedlo, tak oproti prvnímu zápasu například, kdy docházelo k častým ztrátám proti Švýcarům v útočném pásmu a k těm rychlým přechodům zase zpět do obrany, tak tohle se podařilo odstranit v průběhu skupiny. Češi už tolikrát nestráceli ty puky zbytečně někde na útočné polovině. No a jinak, co se týče těch hlavních pozitiv, tak když to řeknu o ně příkře, tak to musí být teda postup do čtvrtfinále a řekněme z té třetí pozice, kdy vlastně ten tým neskončil. Jedno velké pozitivum, brankář. Samozřejmě. Ono, když jsi říkal, že se těžko hledají pozitiva, tak ono se hledá vlastně hrozně lehce, protože to bylo jediné pozitivum. Já jsem chtěl zatím jenom obecně, potom určitě k těm jednotlivým postům se jako dostanem. Takže ten postup do čtvrtfinále z toho třetího místa na papíře před šampionátem mohl být zárukou, že narazíme na severského soupeře. Ale co Čer nechtěl, tak Američané nezvládli duel se Švédy a Švédové obod vyhráli skupinu, což byla svým způsobem smůla pro český tým. Ono je to hrozný paradox. Ono v podstatě to, že jsme porazili Švýcary, tak nás možná odsoudilo ke čtvrtfinálovému neúspěchu, protože Švédové měli vynikající tým, ale v závěru základní části přepadla střevní chřipka. Takže už poslední zápas proti Kazachstánu odehráli na 15 lidí, do čtvrtfinále přišli tak zdecimovaní, že je Švýcaři přehráli a porazili. Takže ono samozřejmě, já bych nechtěl ten šampionát koukat jenom s ohledem na umístění. Ono, kdybychom skončili čtvrtí ve skupině, porazili Švédy, mohli jsme hrát semifinále, tak by se možná říkalo, jaký to byl bůh ví jaký úspěch. Nebyl by to úspěch, bylo by to prostě zhruba, bylo by to strašné štěstí, ale ta pozice, kterou máme momentálně ve světovém hokeji, odpovídá tomu 6., 7. místu, prostě to tak je. V tom samotném čtvrtfinále, o kterém jsme tady mluvili, jsme tady narazili na Spojené státy americké, zatímco rok předtím v zápase o bronz toho byl výprask 3-9, tentokrát minimálně opticky ten výsledek vypadal lépe, Češi prohráli v úzovkách jen 1-3. A Petře, co po tebe rozhodlo v tom zápase o postupu Američanů? V první řadě ještě jenom navážu, je opravdu škoda, že jsme nenarazili na nějaký evropský tým, o tom jsme se tady bavili na podcastu před tím mistrovstvím, že tu šanci budeme mít, když narazíme na nějaký evropský tým a Američani, tam bylo vidět, taky už jsme to zmiňovali, rychlost a práce s pukem v rychlosti a hlavně mě mrzí, že jsme se teda nějakým způsobem nedostali víc do útočného pásma a nedonutili jsme Američany více k chybám. My jsme si vlastně za celý zápas vynutili akorát jednu přesilovou hru a tu jsme využili. Třeba kdyby jsme ve hře 5-5 byli aktivnější a vytvořili si víc situací, po kterých budou Američané muset faulovat, tak třeba v těch přesilovkách by to nebylo tak špatné. Ta první přesilovková pětka už potom jakž takž vypadala, ta druhá měla problémy s tím, aby se usadila
vůbec pásmu, ale třeba tohle byla ta cesta. Když nám tu teda tak skvěle zavřel v brance Lukáš Dostál, tak jsme prostě museli třeba z těch standardních situací uspět. A my jsme za celý turnaj měli jenom 14 přesilovek, pokud se nepletu, a to je nejmíň z celého turnaje. To je, my jsme si neměli čím pomoct vlastně. Ale je to docela paradox na to, jak český tým vlastně hrál přesilovky prachmizerně na začátku, tak jsme skončili jako tým s nejvyšším využitím přesilovek na celém turnaji, protože jsme si pomohli proti Dánům a pak tím 100% využitím přesilovek ve čtvrtfinále. A je to docela paradox, ale je to přesně jak říkáš, dáno tím, že my jsme nedokázali soupeře dostat pod tlak, takže jsme nedonutili faulovat. Naopak, my jsme měli hlavně z začátku dost vyloučených, zbytečně vyloučených. Za příliš mnoho hráčů na ledě. Pokud takové ty technické prohřešky. Vazování špatné. Úplná trivialita, to je prostě věc, kterou taky to trošku svědčí o tom nastavení hráčů, že proti Švýcarsku, kde hráč na buli, je poprvé varován a v tu chvíli prostě je vždycky zvykem, že ten hráč musí být extrémně, ví, že se za to vylučuje, takže musí být extrémně opatrný. To znamená, prostě udělám všechno přesně tak, jak se má, i za cenu toho, že to buli prohraju navíc v útočném pásmu. Tam, i kdybych ho prohrál čistě, tak se vlastně vůbec nic neděje. A já se nemůžu nechat vyloučit za to, že se dvakrát špatně postavím na buli v útočném pásmu. No, mně to přijde zvláštní, to buli, protože přece ty čáry tam jsou jasné, místo pro hokejku je také jasné. Já nerozumím tomu, jako v čem mají hráči problémy s tím postavením. Protože prostě... Je to takový to, no já tam nějak skočím, jako letím tam do něj, do toho soupeře, ten rozhodčí, no tak si tady povídá něco, že to mám dát do toho bílého, no tak já tam tu hokejku. Říkám, hlavně v útočním pásmu, tam v obraném pásmu čistě prohraná bule může být průšvih. V útočním pásmu čistě prohraná bule znamená to, že přijde o útočný pásmo, budeme se do něj muset vrátit. Jasně, je to milý vyhrát buli v útočním pásmu, ale dostat za to 2 minuty je vlastně klukovina. No, když se ještě vrátím k tomu konkrétnímu zápasu s Američany, tak byla velká škoda právě, že jsme nevyužili některé příležitosti, které jsme měli. Vlastně za stavu 0-1 jel Machala sám na bránu, nedal a naproti tomu Josh Norris zvýšil na 0-2 z úniku. To jsou přesně ty situace, které my nezvládáme a které potom ten tým sráží a v závěru potom už to by muselo být velké štěstí, abychom ještě jako srovnali ten můžu jenom krátce doplnit, třeba jsem si vzpomněl na situaci Kaut proti Rusům. Taky byl sám před Kočetkovem. Podobná taky situace, vyložená šance, tak jenom abych dal ještě další příklad, tam se taky ten zápas mohl ještě vyvíjet trochu jinak. Zase, abychom byli úplně upřímní, to čtvrtfinále proti Američanům opticky dopadlo lépe než loňské utkání, co se týká samotného průběhu poměru střel, bylo vlastně hrozně podobné. Tam, kdybychom neměli jednoho z nejlepších golmanů na turnaji, nejeli toho vůbec nejlepšího, protože on měl nejvíc práce, mnohem víc práce než většiného soupeřů, tak to klidně mohlo být taky 0-5, 0-6 nebo pak 1-6. A nikdo by neřekl ani popel, nebylo by to chyba brankaře. Prostě ta převaha Američanů v některých fázích byla drtivá. A je vlastně smutné, že skutečně do těch 18 let té konkurenci víceméně stačíme, ale potom na tom přelomu 18-20, tam prostě ztrácíme. Já bych řekl, že spíš možná do těch 15-16, kdy máme nahypovaný hráče, v té 18 už třeba proti Američanům, Finům, Švédům, Rusům, tam ten odstup je. Ono zase, že když se podíváme, tak třeba Američani tenhle ročník, co tady měli, tak je to vlastně ročník, který hrál poslední 2 finále 18. Protože to 20 jsou dvouročníkový, to znamená, tady byly 99 2000ky a v 2000ovkách i 99kách hráli Američani finále 18. V 99kách ho vyhráli, ve 2000ovkách prohráli. Oba dva ty finálové zápasy hráli s Finskem. Takže jako jo, prostě potkali jsme v tomhle tom případě jeden z nejlepších ročníků, ale Američani ty ročníky jsou schopni produkovat jeden za druhým i díky tomu NTDP programu, i díky těmhle věcem. Já si myslím, že přesně my v těch osmnáctkách samozřejmě máme výhodu, čím bude menší ročník, tím méně tam nám budou zasahovat takový ty hokejové slabší týmy. Ale my za chvilku budeme mít v osmnáctkách problém se Švýcarama. Já nechci být úplně špatný prorok, ale my se taky můžeme dostat do problému s Rakouskem, s Německem, vzhledem k Salzburg Akademii. Protože to je vlastně to, co může pomoct vychovat Rakušanům, Němcům velmi kompaktní a vyspělej tým, co se týká 17. 18. Ostatně je to vidět dneska na naší domácí soutěži, kde Salzburg hraje a loni hrál finále.
do kterého se dostal a základní skupinu vyhrál úplně suverénně. My jsme super v 15, v 16 letech, kdy máme nahypovaný hráče, kdy ty hráči vlastně my je v dětství trénujeme víc, my je vlastně zakcelerujeme víc, než jsou třeba stejně staří kluci ve Švédsku, ve Finsku i Američani, ale nám pak chybí to, že už na ně dokáže dostat ten tlak navíc. Ono to někdy možná ani nejde, protože my už jsme je tak zmáčkli v tom dětství v těch 10-11 letech, že pak na ně nemůžeme v 15 ještě jako naložit víc. Navíc tam prostě nejsou k tomu ty podmínky tady u nás. Ona by to měla být obráceně, do těch 15 by to měla být zábava, tam by to měla být hra, tam by se ty děti měly naučit té hravosti, která je to hrozný, ale z českého hokeje se vytratila hravost. Jestli něčím český hokej vždycky dokázal porazit to, že proti nám nastupovaly týmy s mnohem větší zahráčskou základnou, z mnohem větších zemí, tak to bylo to, že jsme byli hraví, že jsme byli chytrý, že jsme ten hokej uměli, že ty děti prostě se od malička učili hrát hokej. A pak k tomu přidali i nějaké fyzické dovednosti, že nabrali sílu, nabrali rychlost, tyhle věci. My je dneska od malička dřeme na rychlost, my se z nich snažíme udělat rychlobruslaře, my z nich chceme dívat výkony v 10 a pak v 15 už jako ty děti tu hravost ztratili a nemáme jim kde naložit navíc. A když se opět zase obrátíme trošičku k šampionátu... Já vím, že od něj utíkám pořád, ale ona to souvisí. Ale já tyhle ty ročníky mám docela dobře zmapovaný, protože já jsem sám trénoval 5 let 9 osmičky, takže 9 devítky znám taky, že jo, to jsou ty ročníky, jak se to prolíná 2000, 9 sedmičky, jo, takže vím, jak ty kluci vyrůstali a v čem ty kluci vyrůstali a že ono v podstatě fakt z toho systému těžko mohlo vzniknout něco jiného, než kde jsme teď. Hmm. Každopádně na tom šampionátu asi není žádný velký tajemství, že hlavní zklamání byly výkony té naší v uvozovkách hvězdné trojice Kaut, Zadina, Nečas, kdy ta očekávání byla rozhodně velká, je otázka, jestli přiměřená, ale čekalo se, že oni prostě budou těmi tahouny toho výběru a že v ofenzivě slabinu mít nebudeme. Přitom Češi vlastně v základní skupině jako tým dali jenom 9 branek, což opravdu není velká střelecká potence. Michale, my jsme tady o tom hodně mluvili, no, napadá tě ještě něco, kde najít ne, příčiny tohohle? Ne, 9 branek a říkám 104 Dánům, takže jo, já si fakt myslím, že prostě loni to byli kluci, který, že jo, Kaut se Zadinou byli před draftem, věděli, že teď je to pro ně ta velká šance, jak ještě ukázat, že mají i na velký mezinárodní hokej. Nečas, který měl takovou tu rozbitou sezonu, že jo, na začátku, kdy to chvilku hrál, vlastně ochutnal NHL, pak šel do Brna, chvilku mu trvalo, než se rozjel. Pro ně ty dvacítky byly vlastně něco, kde se znovu zrestartoval, kde fakt jako cítil, že tam potřebuje se chytit. Pro všechny ty tři kluky to byl svým způsobem vrchol sezony. Letos jsou ty kluci v úplně jiné pozici, že bojují o místo v NHL, ta jejich priorita je jinde. Já nechci říct, že to zabalili, že se na ty dvacítky vykašlali, to vůbec ne, to v žádném případě ne, ale ono to prostě, každý to má i ve své práci, že prostě si nějakým způsobem rozparceluje, kde se na co se musí zaměřit víc, na co se musí zaměřit míň. Pro ně to bylo možná takový to naopak, že řekli, teď se nás trošku ten tlak spadne, protože v AHL ten tlak je enormní, ten tlak prostě na to, že tam musí neustále dokazovat, že mají na to, aby se posunuli o ten zdánlivě malý krůček, ale pro toho hokejistu je to neskutečně velký krok a skok, který musí udělat, aby se dostal do toho A týmu, aby prostě udělal tým. Tak tam ten tlak je na ně enormní a na těch 20 z nich možná ten tlak trošku spad, což se projevilo v tom, že vlastně chtěli si trošku zahrát hokej, trošku si tam chtěli něco udělat, i mimo ten let chtěli trošinku si tu hlavu vyčistit jinak a proto možná ten výkon nebyl takovej, jak se asi očekávalo, nebyli tak dominantní. Ale ono i v jiných týmech je docela hezký vidět, že jasně, třeba kluci se zkušenostmi z NHL byli vidět na ledě, bylo to znát, ale velký hvězdy byly ty, kteří budou teďka na draft. Jo? Je to prostě daný tím, že to jsou kluci, pro který tenhle šampionát je zlomovej. To pro ně může to pro ně být strašně důležitý bod v kariéře, protože třeba i ono samozřejmě nějaký ty skauti už je mají oskautovaný. To není tak, že by podle 20 najednou všichni z hrůzou zjistili, že on existuje nějaký Jack Hughes, jo? Ale je to pro ně prostě takový to poslední razítko na to, že teď před tím draftem ukážu, jak prostě mám na to, abych bojoval proti těm starším, proti těm větším klukům, vlastně v tom ročníku, který je ještě starší, než jsem já. A tyhle kluci tam najednou, ty kluci, o kterých se čeká, že budou špičky na draftu, tam ve svých týmech zářili, přestože byli o rok, minimálně o rok, některý i o víc mladší.
Takže ono to funguje i v jiných týmech, nejenom v tom českém. Českému týmu asi i uškodil ten loňský úspěch. Svým způsobem, protože teď už se čekala jenom ta nadstavba nebo něco víc a oni asi nebyli tak koncentrovaní na ten prvotní krok, na to čtvrtfinále, nebo respektive už i na tu skupinu jako takovou. Pokud se budeme bavit konkrétně o těch třech hráčích z toho útoku, tak si myslím, že ačkoliv teda neměl tak dobrá čísla jako loni, tak myslím si, že Martin Kaut si svoje odvedl. Ten byl vidět prakticky v každém zápase a myslím si, že se z něho stává velice komplexní hráč. Umí střílet góly, zároveň mu vůbec nevadí hra do těla, to naopak. A svoje si odvede i v obraně. Takže já si myslím, že z Martina Skauta se může stát zajímavý hráč pro áčkovou reprezentaci a pokud Colorado se nebude dařit v playoff nebo vůbec nepostoupí do playoff, umím si představit, že by ho mohli z farmy uvolnit už i třeba teď na květnový šampionát. Proč ne? To pro mě, tohle si je hrozně hezký. Ono zase, abychom jako to všechno nehodili na tři kluky. On útok je vždycky silný tak, jak je celá pětka silná. Jo? To znamená, to musí od obránců. Je pravda, že tam hrozně vázla rozehrávka. Tam vázlo to, aby vůbec ti hráči to dostávali do nějakých situací. Pak si proto začali jezdit. Což samozřejmě na jednu stranu je řešení, na druhou stranu je to většinou takový řešení, který je trošku znouze. A když se ten hráč musí jezdit pro puky dozadu, tak mezi tím ten soupeř stačí postavit střední pásmo. Jo, vždycky to strašně zbrzdí tu hru. Takový ten rychlej přechod není otázka tří hráčů, který pak mají být vidět, že to budou zakončovat. Jo. Takže děkuju za tohle. No. Není to o tom, že by to prohráli tři hráči. Vůbec ne. Prostě ten tým tam byl jako tým, ale tým jako celek nefungoval tak, jak měl. Ty hráči nepředvedli 120%, což by potřebovali na to, aby se někam dostali na třeba 90%. Všichni, jak tam byli. Michale, ty už to tady teďka nakousnul, ono to hodnocení obrany je trošičku rozpačité, my jsme sice dostali v základní skupině jenom 8 branek, což rozhodně není špatné, ale ta kooperace s ofenzivou rozhodně vázla. Čím to podle tebe bylo, Tomáš, jestli můžeš takhle navázat nějak na Michala? Já se obávám, že Varaďa a spol. Zvolili to heslo safety first a spíše se soustředili na tu obranu, než nějakou bezhlavou podporu útoku ze strany právě obránců. A na rozdíl třeba od Třince, který právě umí míchat a variovat v útočném pásmu napříč celou pětkou, tak tady mi přišlo, že ti obránci byli spíše zatažení. A teď je otázka, jestli teda to bylo jako z nařízení a byl to záměr, anebo takové hráče prostě nemáme. Myslím si, že to bude kombinace obou faktorů. Musím si přiznat, že takového Quina Hughese prostě v týmu nemáme, který si prostě vzal puk za vlastní brankou a prokličkoval s ním až do útočného pásma a vytvořil nebezpečnou situaci. Bohužel takový hráč například v mých očích mohl být Jakub Galvas, ale tomu ten turnaj nějak nesedl a ten mohl například podporovat tu ofenzivu trošku víc. Přesně tak, já jsem se díval schválně na minulý rok na mistrovství světa juniorů a samozřejmě je to takový jako těžký srovnávat, ale mně chyběl prostě Libor Hájek. Nějaký jako takový typ jako Libor Hájek minulý rok. Bylo vidět, že byl takový drzý, sebevědomý, kolikrát, když ho dostal někdo pod tlak i na té přesilovce, někdo z bránících hráčů, tak byl schopný udělat tady klíčku a vjet před branku, zakončit a na tom turnaji měl 1+7, byl vlastně druhý nejvíce bodový obránce. A tak, jak jsme se už o tom bavili, tak tu přesilovku nebo to zavezení puku do pásma řídil on, vzal za brankou puk, rozdal to a Kvasnička si myslím, že odehrál solidní turnaj, ale byl jako jediný. Král dal gól do prázdné branky a pak tam jako bodově se nikdo nepřidal a Kvasnička tu přesilovku neřídil tak třeba jak Libor Hájek. A on se dopředu věděl, že 9-9 úplně jako v tomhle ročníku ta obrana není geniální, supersilná, všechno. Na druhou stranu třeba, já nechci říkat na obranu, ale ono je to tak, že jak u Kuby Galvase, u Kvasničky, je to tím, že prostě ty 20 jsou nejrychlejší šampionát. To je ještě rychlejší hokej než na seniorském mistrovství. A ono pro toho beka pak přesně skočit z extraligy, kde třeba Kuba Galvase svoje odehraje a odehraje se to úplně v pohodě a hraje výborně.
skočit do toho, kde ten útočník najednou na ní, oni chodí hluboko, jsou výborný bruslařsky, ty kluci v té obraně se dostávali pod obrovský tlak a proto to řešili tou nouzovkou, tím vlastně, přesně jak jsi říkal, safety first, to znamená ten plán, jenom to vyndavat, v podstatě hlavně neudělat chybu. Ono to je přesně o tom, že ty obránci ani, nebo ty, kteří by na to měli, tak nejsou zvyklí hrát v takhle rychlém tempu, pod takovýmhle tlakem a ono se to fakt nenaučí za těch 14 dní toho kempu a těch pár přípravných zápasů a ani za tu základní skupinu prostě se nedá na to úplně adaptovat a ten obránce pak musí zjednodušit hru, nutně musí zjednodušit hru, musí prostě se naučit ty věci řešit jednoduše, což bohužel sebou přináší to, že tam pak chybí ostrý obránce, prostě ostrý back typu Quinna Hughese, který ale taky nedělá spoustu chyb. No jo, on udělá spoustu chyb, no ale taky spoustu věcí udělá. To je, což je další věc, že u nás, když ten obránce od malička bude se snažit být kreativní, tak na něj tak vlastně se do tohohle ručníku ani nedostane. Protože ho mezi tím už někdo sestřelí, že takovýho beka nepotřebujeme, který za zápas sice připraví pár šancí, no ale udělá tři chyby. Proč? Protože ten obránce je tam od toho, aby hlavně vyndával puky jednoduše po mantinelu a hlavně aby neudělal chybu. To se pak nedá, jako to už by musel být geniální a nějaký jako muzou políbený kluk, aby tohle to všechno přežil a pak najednou v 18 se mu to v hlavě přeplo a dokázal najednou být tvořivý, být z něj Carlson, Hughes a prostě ostrý back tohohle typu. Ne. Navíc, že jo, takový ten systém u nás, ty bruslíš blbě, ty půjdeš do obrany. To je přece úplný nesmysl. Dneska obránci jsou nejlepší, dneska na tomhle šampionátu Quinn Hughes byl nejlepší bruslař na hranách. To prostě jeho bruslení na hranách je úplně ukázkový. To bruslí, na hranách podle mě bruslí ještě líp než brácha, než Jack. Jo? A to jsou prostě všechno věci, to je taková ta skládačka, mozaika a ty kluci, já věřím, že dělali, co prostě mohli, ale kdyby možná ten Kuba Galvas půl roku hrál pod takovýmhle tlakem, tak se mu taky přizpůsobí, tak taky najednou začne jako být schopnej i pod tím tlakem něco udělat. U toho Libora to bylo znát, že prostě je na ten tlak zvyklý a dokázal pod ním tvořit a dokázal pod ním dělat věci. Já si myslím, že vůbec jako v poslední době ty velký šampionáty rozhodují obránci, no. Nebo že prostě když má tým dobrou obranu, bylo to vidět na tom posledním finále mistrovství světa, Švédi, o tom se ani nemusíme bavit, jakou mají obranu a Švýcaři taky tam měli Jozyho a myslím si, že třeba teď Finové, tak teď ve finále vlastně dal gól Otto Latvala. A Vakanainen hrál samozřejmě taky skvěle a Henry Okihariu, který už hraje v NHL, už tam má svou pozici, takže zase Finové to, nechci říct, vyhráli úplně jenom díky tomuto, ale prostě dobří obránci, kteří podpoří ten útok, dělají to hlavní gro. Krásně to vidět na Rusech. Rusové, kteří byli leta jeli na to, že jsou předokolka. Že prostě máme super útok a vzadu potřebujeme jenom bourací věže, který to tam prostě nějak obsadějí, budou to trošku masírovat a v podstatě to, ty útočníci si to pak uhrajou dopředu sami. Najednou tady měli obranu jak víno. Vlastně jednu z nejmenších obran na centimetry za poslední roky. Ale bruslařsky, ty kluci na tom byli neskutečně. Ta obrana byla neskutečně mobilní a přesně, že jo, to jsou prostě všechno kluci, kteří najednou dokážou podpořit útok a dneska se tam rozhodují zápasy. V tom, dneska se přesně říká, že dřív to bylo o centrovi, dneska je to o ostrým backovi a centrovi, který musí vymyslet hrutý pětky. Zvlášť na úzkým kluzišti, já myslím, že možná teď pro nás může být třeba trošku ta záchrana, ta regula, že by si měli být uší kluziště. I v Evropě a možná by se to mohlo aspoň trošku srovnat a právě takový kluci, protože jsme měli jako dost právě kluků z extraligy Kvasnička a Galvas, tak by se na to trošku líp připravili. Já už jenom, co jsem mluvil vlastně s Michalem Kempným, když šel do NHL a vlastně to bylo vidět na světovém poháru, kde dělal chyby, on říkal, najednou to byl úplně jiný hokej, já jsem musel úplně jinak vnímat prostor v obraném pásmu. Prostě daleko, daleko užší a rychlejší, takže tohle nám třeba může nějakým způsobem pomoct. No já hlavně doufám, že se to zúží, když teda, tak že hlavně začneme už od té výchovy. To znamená vlastně hrát na co nejmenším prostoru. Ne to, že co nejrychleji se dostat na velký plac, ale naopak, furt ten tlak, ať ty děti mají
ten timing co nejpodobnější pak tomu velkému hokeji. To znamená, ať to není to, že prostě najednou přeběhnou na velký plas, no tak je tam jeden kluk, který umí jako nějak bruslit, tak vezme puk a ty ostatní ho tam nechytnou, protože on to projede celý. Že, ať prostě ten prostor je malý, ať se ty kluci od malička učí řešit ty situace hokej. Za prvé, ať tím dovolíme, ať to řeší hokejově, a za druhé, ať se to řeší učit pod tlakem a na malém prostoru. A zase to se nejlíp naučí v zápasech, to se nejlíp naučí chybama. Ať ty chyby udělají, ať je pro Boha udělají, a jenom ať jim řekne, hele, tohle ne, tohle jo, ale ne, ať jim někdo zakáže prostě tvořivost, zakáže hrát. To potom v těch 15, pak tam už se může říct, jako hele, tak jako sorry, to už jako tady jo, tady ne. Ale do těch 15 si vyzkouší úplně všechno. My už jsme zmiňovali, že jestli nějaké pozitivum na šampionátu bylo, tak to byl rozhodně brankář Lukáš Dostál, který se stal možná pro někoho trochu překvapí jedničkou na tom šampionátu. Každopádně zpětně je to bezesporu nejplatnější hráč českého týmu tam a v mnoha zápasech on rozhodně držel ty šance českého týmu relativně jako vysoko a pořád, že bylo o co hrát. Držel nás ve hře. Držel ve hře, tak. A no, jak vlastně hodnotit Dostálové výkony, to asi má smysl, ale možná taky spíš jak hodnotit Dostálovou budoucnost, že? Který patří Kometě, se nepletu. O kvalitách Lukáše Dostála jsem samozřejmě věděl už i minulý rok, chytal nějaké zápasy Ligy mistrů za Ačko a už tam bylo vidět, že ten tým dokázal podržet. Ale stejně jsem nečekal, že teda začne jako jednička, nakonec to byl úplně skvělý tah a vlastně nakonec logický, protože Škarek vlastně v reprezentaci neměl moc dobré utkání třeba na těch vrcholných akcích a možná ani v té přípravě a Dostál byl skvělý, jako neustále prostě sledoval puk, vykouknul si a má rychlý skluz, ty zákroky, to byly opravdu třeba proti Američanům, proti Catesovi tam v jedné situaci, tak to byl skoro highlight šampionátu. Je i poměrně vysoký, 186 cm a hlavně a má to taky v hlavě skvěle srovnaný, jako podobně jako Martin Nečas. Mm. Takže on může udělat skvělou kariéru a možná to postavení na draftu, já vím, že brankáři chodí spíš jako z těch zadnějších pozic, ale možná teď, když by se to mohlo přehodnotit, tak myslím, že mohl být klidně i trošku výš. A já myslím, že Anaheim ví, co má zaklenot a nevím, jak by dál bych to rozvíjel. Prostě jednička potržená, Dostál nás, prostě držel. Mně se líbilo, co jsi zdůraznil, chytrý, pracovitý, přemýšlivý brankář. On Anaheimu dostal takový vlastně domácí úkol, že každý svůj zápas si musí rozebrat, musí si prostě vypsat i zákroky, jako co si prostě udělat si takovouhle vlastně zpětnou analýzu svých zákroků, což naprosto poctivě dělá. A je na něm vidět, že fakt jako chce, fakt v jeho případě tam jsou ty klapky, kde prostě teď má před sebou jasně daný cíl, nekouká doleva, nekouká doprava a jde za tím cílem. A je to hrozně, hrozně jako velká radost se na něj dívat, jak se zlepšuje pořád. Ono, já jsem strašně zvědavý, jak to bude teďka s ním po šampionátu, protože já zase rozumím tomu, že on vlastně byl před sezonou na kempu v Anaheimu, to znamená, on vlastně naskočil, přijel relativně pozdě na to, aby bojoval o místo v Kometě jako jedni, nebo dvojka, nebo aby prostě bojoval místo v Ačku. Možná, že to i pro něj bylo lepší, že chytal v první části sezony v Šancelize na Farmě brněnský. Ale teď, zvlášť vzhledem k tomu, že prostě v Brně to s těma golmanama je takový, jaký je, já vím, že se mluví třeba o návratu Čiliaka, o všem možným, abych mu tu šanci dal. Já na to ještě navážu, protože ta druhá část otázky byla právě mířena na tu Kometu a já si myslím, že tak, jak to brněnské prostředí trochu znám, já si myslím, že tolik příležitostí nedostane, že přeci jenom Libor Zábranský vždycky chce stavět a samozřejmě Čiliak je Čiliak, jo, a to bylo opravdu vidět, že on ty dva tituly prakticky vychytal, takže proto se teď samozřejmě jedná o tom, aby se vrátil, protože to by byl jackpot pro Kometu, ale
dostal, podle mě mohl dostat šanci třeba v té první polovině sezóny právě, jo. V lize mistrů odchytal dvě utkání, myslím si, že je celkem zvládal, a on by podle mě nesklamal, jako rozhodně by nebyl horší než Kašík ve své formě teď a než i Langhammer. A ještě bych možná jenom zmínil krátce Karla Vejmelku. Nevím, jestli je schopný vychytat titul, to teď nedokážu říct, protože neměl těch zápasů jako tolik, ale to je taky vysoký gólman, levák, a taky to má v hlavě velice dobře srovnané. On je jeden z mála gólmanů, nebo vůbec hokejistů, studuje vysokou školu, ono se to takhle jako prostě promítne, že trošku jako uvažuje jinak, a myslím si, že ten mohl dostat šanci už dřív, samozřejmě přes čele, jak to bylo těžký, ale myslím si, že teď asi bude chytat spíš ten Vejmelka. Já zrovna chci říct, že u Karla Vejmelky zrovna to je prostě kluk, u kterého jsem taky si myslel, že už dávno měl mít větší prostor. Já si pamatuju tenkrát, že vlastně odcházel z Pardubic kvůli škole. Jenom proto, aby mohl studovat. Jo? To všechno se vším souvisí. Samozřejmě u těch brankářů ten vývoj je trošku jiný, tam ta akcelerace není taková jako u hráčů. Hráč prostě, když je fakt talentovaný, tak v 17 už může dostávat šance, nebude hrát první line, anebo bude hrát právě první lineu vedle dvou zkušených, který když bude nejhůř, tak to za něj někde zalepěj. Ale u toho golmana je to samozřejmě mnohem složitější a je fakt, že mít teďka jako postavit to na dvojici Vejmelka, dostal to před rozhodující fází sezóny asi těžko. A Kometa ještě nemá úplně vyhráno. Přesně tak. Potřebuje si zajistit tu situaci do té šestky. Přesně ono, kdyby Kometa byla někde nahoře, měla nahráno, tak se tam toho golmana klidně můžou dovolit vypustit na 2-3 zápasy a uvidíš, co předvede. No, souhlasím s tím. Ale je to kluk, který určitě do budoucna, a spíš mám trošku obavu, že když tady nedostane šanci, tak pak dostane tu nabídku, aby to šel zkusit ven, kde tu šanci mít bude. Uvidíme, co po sezóně, protože jak se to v Kometě všechno vyrobí potom, po této sezóně, po tomto playoff, které může dopadnout jakkoliv. Může to skončit titulem pro Kometu, může to skončit totálním výbuchem, pokud se Libor Kašík nějak nespamatuje, řekněme do konce, řekněme třetí čtvrtiny základní části, protože pak v té poslední už jako ten prostor úplně nebude, tak jako ty varianty jsou různé a myslím si, že přece jenom převládne takový ten brněnský pragmatismus a zůstane jako Vejmelka s Kašíkem a ti si to rozdají o tu pozici jedničky pro playoff. My jsme tady mnohokrát narazili na nějaké nedostatky českého mládežnického juniorského hokeje, nějakou krizi, o které se tady mluví už delší dobu, to už je skoro dekáda. To už je dekáda, no. A není to, že by se mluvilo jenom tak zákulisí, mluví o tom vlastně všichni a otevřeně, jak lidi, kteří to komentují zvenku, tak vlastně i lidi zevnitř hokeje. A Michale, jaké kroky podle tebe by tomu mohli napomoci, aby jsme vybředli, a jestli je to vlastně realistické a proč se nic neděje, nebo neděje se málo? Ono se děje, ale ono vlastně už před těmi, řekněme, 10 lety se vědělo, že jsme v té výchově hráčů zaspali, vykročili jsme špatným směrem, že se to nedělá dobře. No jo, ono se i docela přišlo na pár věcí, které by mohly fungovat, jenomže nikdo si zatím netroufnul udělat radikální změnu. To znamená říct tak a stop. Ono se to totiž taky strašně špatně říká. Ono řekněte rodičům, že těch dětí, které dneska jsou už někde v tom hokejovém žebříčku, že vlastně do teďka jsme to dělali blbě, no tak ty vaše děti, ty už nezachráníme, my to teď budeme dělat od malých dětí úplně jinak, protože s těma vašima jsme to dělali blbě, ale vy do toho dávejte dál ty peníze, že jo, protože jako ať to teda nějak dotáhneme, ale sorry, jako tu vaši generaci jsme trošku jako zazdili. Teď jsem to řekl schválně přehnaně, jo, aby to by znělo zase jako takhle, to úplně není, ale proto ty kroky se dělají tak jako postupně a ono, když chcete někoho dobíhat, tak buď opravdu běžíte naplno a změníte rychlost. A když jako budete, že třeba každý třetí krok uděláte rychlejší, no tak ho nedoběhnete nikdy. Jo? A my jsme teď pořád v takových těch fázích, teď ještě navíc je to tak, že se třeba udělali některé změny, které nejsou úplně, se ukazuje správný, a teď je to tak, jako, že nikdo nechce říct, no to byla moje chyba,
Ale ono to není o tom, tak jako nemusíme nikoho ukřižovat za to, že se jako změny se vždycky dělají, ne vždycky se ta změna povede tak, jak má fungovat, ale to neznamená, že tu změnu musíme jako ukřižovat. Jenom si pojďme najít tu odvahu říct, že tahle změna správná byla a tahle změna správná nebyla. Další věc, a to teď, já to teď schválně řeknu na konkrétních věcech, na konkrétním příkladu, je to taková ta naše povaha. Někdo nám něco nařídí, že máme dělat, ale my si to stejně budeme dělat jinak, protože my to děláme už 30 let a děláme to dobře. Úplný drobnosti typu minihokej, kde v minihokeji je to tak, že by prostě měli ty hráči nastupovat první, druhá, třetí dokola. No jo, jenomže ten trenér chce mít u těch 6-7 letých dětí výsledky. No tak tam toho kluka, který je v tu chvíli šikovnější, začne nasazovat v obstřídání i do jiných formací, nebo ty dva kluky. Tak se zavedlo, že musí mít barevnou pásku, aby prostě byli odlišený od sebe, i ten rozhodčí viděl, že ten rozhodčí nemůže v tu chvíli pochytat, jestli tam mu ten kluk chodí častěji nebo nechodí. No, tak ty trenéři zase vymysleli, že tu pásku tomu kluku hráči sundají, nejde tomu druhému, aby je přehodili do těch jiných line. Jako jasně, ten trenér možná vyhraje velikonoční turnaj v Horní Dolní, ale v podstatě těm dětem zaprvé dává strašně špatný příklad a za druhý, jako pro výchovu těch dětí vlastně zabije oba dva, jak toho, který v tu chvíli je akcelerovaný, který tam chodí v obstřídání, protože ten pak jako má pocit, že vlastně nemusí na sobě makat, protože je ze všech nejlepší tak jako tak, tak toho, který se tam na tenhle dostal jednou za třetinu, protože toho to přestane bavit. A možná, že z něj mohl být jednou ten budoucí hráč, protože to v těch šestiletých dětí fakt nikdo neřekne. No, ale tohle byl konkrétní příklad, ono se tímhle způsobem se u nás umí jako ošulit lecos. No jo, jenomže za to pak zaplatí ve finále ty děti. Nebo ta budoucnost toho českého hokeje. Jo, za tu malou lokální radost, že teď jsem teda ošulil ten systém a že teď teda to, co mi tamhle ty pitomci z toho svazu přikázali, jsem já nějak jako... To. To bylo trošku smutný, já ale ne, dobře, když se teda vrátíme k těm pozitivním věcem, já si myslím, že ano, už se trošku přešlo na to, že fakt jako co nejdýl by ty děti měly být na co nejmenší ploše. To znamená tak, aby minihokej, super věc, jo, hraje se to potom i tak, že když trošku vyrostou, tak se přestane hrát 4-4, hraje se 3-3. Nebo se hraje jiný rozměr té třetiny, ale pořád zmenšovat to hřiště, dostávat je pod tlak. Aby ty děti prostě museli fakt dělat to, co budou dělat jednou. Aby ten sport byl pořád ten samej. To samé pak jsou spousty cvičení, že jo, kdy u nás, proč ty Kanaděni, proč ty Američani využívají tolik šancí, proč ten kluk pod tlakem střílí do těch gólových pozic. To není proto, že by byl tak geniální hokejista, že by byl o tolik jinde, než jsou ty naši kluci. Je to o tom, že od malička prostě stříleli na ty... Každou akci zakončil tak, abych dal gól, a ne, že prostě mám cvičení, tady vystřel, pak udělají oblouk, ať tamhle do rohu, tam si vem puk, ať tamhle na druhou stranu hřiště. Ne, ta akce musí fungovat jinak, ta musí fungovat tak, že prostě po každý chci zvítězit v tom mini souboji. To znamená, i když tam střílí do prázdné branky, tak tam musí být prostě jenom ty růžky, aby se učili, aby ty ruce se zautomatizovaly, že prostě střílej tam, kam střílej. Že vystřelím puk, a ne, že jedu tamhle někam pokračovat cvičení, ale vystřelím puk a jdu před bránu. A jdu ten svůj puk dorazit. Aspoň se podívám na toho golmana, jestli to tam drží nebo nedrží. Otočím se, střílí další, já se snažím jeho střelu tečovat. A pak teprve dělat něco dalšího. Tohle jsou věci, které pak se zautomatizují. To pak ten hráč nemusí přemýšlet nad tím, co má dělat, ale dělá to. Už dneska jsou moderní cvičení, ale bohužel třeba jsou trenéři, kteří jedou podle těch svých, co mají nazbíraný za těch 30 let, který už dneska tak úplně jako nefungují, protože dneska už ten hokej není o hraní v oblouku, ale to o brzda, přímka, brzda, že jo. A tak dál. To je všechno se vším. No, pojďme se ještě v rychlosti podívat taky na ostatní účastníky toho juniorského šampionátu. Netka ve čtvrtfinále se s ním rozloučila dvojice favoritů Švédi, o kterých už jsme tady mluvili, a jejich střevních potížích, a domácí Kanada. Zejména pro Kanaděny to byla taková národní pohroma, dalo by se říct. A co k jejich představení na šampionátu říct? No, pro ně to opravdu byla národní pohroma. Oni v tomhle tom prostě narazili na Finy, kteří fakt... Ty měli zvláštní šampionát. To byl jako hodně silný finský ročník. Já jsem říkal, že Finové vlastně stříbro, zlato na osmnáctkách.
Na tomhle mistrovství začaly tak jako hodně, trošku bych řekl jako český tým, tak jako takový vlažný výkon, vypadalo to nic moc. Ve skupině šli až ze třetího místa. No ale oni udělali jednu hrozně, pak to hrozně hezky komentovali, řekli, no jasně, super, ale ty kluci uměli už hrát, už měli zkušenosti s tím, jak hrát playoff na mistrovství světa, protože to vlastně byl tým poskládaných ze stříbrných a zlatých medailistů z 18. Takže oni to taky pojeli, takže vlastně čtvrtfinále, tam ten turnaj doopravdy začíná. No a pak druhá věc, oni si to řekli a pak to byli schopni udělat, když oni jsou rychlí, my budeme rychlejší. Což jako, ono říct si to je samozřejmě jedna věc, druhá věc je to dokázat, což oni zvládli obojí. A fakt jako Kanada v tomhle vlastně měla trošku smůlu, že narazila na jednoho z velkých adeptů na titul už ve čtvrtfinále. Kanada, no, to nebyl úplně špatný tým, ale... Měla taky obrovský pech. Prostě to, co se stalo v prodloužení, tak, no. To teda chápu, že tam slzičky jako mohly přijít, protože za prvé Comtois nedal trestné střílení, potom Noah Dobson vlastně střílel do odkryté branky a zlomil hokejku a pak za to přišel trest. Ale tak, už budu trošku škodolíbej. A to ještě jako... finále vyrovnali těsně vlastně před koncem. A to bylo takovým jako hodně šťastným gólem. Taky hodně, přesně, golem šťastným gólem. Pozabrány, no. Ale mně to přišlo tak nějak, že už budu trošku škodolíbej, tak když jsem viděl třeba i utkání s námi, že Kanaděni byli takový, jak to říct, Comtois byl v některých momentech, vlastně nečase po něm ohnal, Ivan Bouchard zase mi přišlo, že občas tomu moc přidával, byli takový, jak kdyby se jim trošku ta karma, jak kdyby se jim to potom v tom vrátilo, no, mně přišlo v tom čtvrtfinále, že prostě nevím, jestli to byl jako trošku takový tým vyčuránku a ono se jim to potom vrátilo, ale tak. To je samozřejmě prostě já, když se podíváme na ty medailové úspěchy Kanady za posledních 7 let, tak Kanada má jen v vozovkách jen 3 medaile. Tady si myslím, že je taky trošku trend, že byť teda Kanada má vždycky skvělý tým, který usiluje vždy o zlato a má na to, tak přijde mi, že trošku začíná zaostávat za Amerikou a za Finskem. A právě třeba na těch medailích je to vidět. Prostě přece jenom medaile jen každý druhý rok je na Kanadu dost málo a myslím si, že ten trend udávají právě Američané a Finové, kteří v posledních letech pravidelně sbírají medaile. Američané mají za 4 roky 4 medaile, Finové mají 3 zlata za 6 let. Já dám jenom jeden příklad, jestli můžu. Vlastně letos v dubnu 18. Samozřejmě není to úplně 20. a 18. Nechci to úplně jako srovnávat, ale taky my jsme česká 18. jsme vyřadili Kanadu v dubnu. Zase u toho byl Dostál, který to skvěle zavřel. A byl to vlastně podobný zápas, taky jsme vyhráli 2-1 potom obrovskou obětavostí. Takže trošku možná jaký to podobné jak s Finama. Nedokázali Kanaďané odskočit a my jsme to nějakým způsobem upláceli a to byl to hodně, hodně cenný výsledek. Mě možná někdy u Kanaděnů přijde, že v poslední době trošku, když staví 20, tak oni samozřejmě se vyzobávají šikovní hráče, jako hráče, kteří jsou určitě výborní, kteří mají budoucnost, ale malinko jim tam chybí takový ty grid players, takový ty hráči, který by tam jezdili po zadku, který by prostě to urvali na bojovnost. Oni jsou to všichni moc hokejisti, všichni jako chtějí zahrát hokej, všichni se chtějí předvést. Nemusí to být ani ve zlým, v některých případech to bylo tak, jako že byli až trošku moc namachrovaný, ale nemusí to být jenom to. Ale že prostě je to ten tým postavený vlastně jenom ze samých hokejistů. Ty hráči jsou bezesporu kvalitní, tam když se podívá člověk na kanadskou soupisku, tak se spoustou z nich se určitě za pár let potkáme v NHL a možná to nebude ani za tak moc let, ale přesně, jako jo, taková ta hladovost, takový to prostě, že by tam měli ty vlčáky, který jako vědí, že teď to možná pro ně bude ten poslední úspěch, který si můžou urvat, že tady si prostě něco vykousnou ve 20 a pak na ně svět zapomene, to tam trošku chybí, možná. Ale měli smůlu, jako to bez sporu, prostě s těma Finama to bylo kdo z koho. Nejsem si úplně jistý, jestli by to pak vyhráli, jo, ale s těma Finama to tam mohli Kanaděni samozřejmě bez problémů postoupit do semifinále a vůbec by se o tom nikdo nebavil. Každopádně bronzové medaile si po vyřazení v semifinále od Spojených států amerických podle předpokladů zajistili Rusové, kteří přehráli Švýcary 5-2.
To samotné finále dlouho vypadalo na vlastně docela pohodlnou záležitost pro Finy, ale Američané se závěru zvedli a srovnali na 2-2. A tam ale, když už zápas pomalu spěl do prodloužení, rozhodl o zlatu pro výběr Suomi talent Kaapo Kakko. Tomáši, jako zhodnotit tenhle ten triumf Finů, je vlastně něco, co jsme ještě neřekli, co tady nezaznělo? Já bych určitě vypíchl tu kompaktnost Finů. Jim se to sešlo, jak si říká. Teď jsme potřebovali my, aby se nám to sešlo k vynikajícímu golmanovi a slušné obraně, aby se přidal ten útok. Tak Finům se to takhle sešlo. Oni měli skvělého brankáře, solidní obranu, která byla schopná zautočit, střelit gól, a v útoku dvě skvělé lajny, z nichž prostě ta první byla starší, zkušenější, ve druhé byl Eli Tolvanen, který už naskakuje v NHL, a vedle sebe měl dva talenty, z nichž ten největší Kaapo Kakko znova předvedl prostě v ten nejdůležitější moment tu svoji hvězdnou chvíli a v tom finále právě předčil Jacka Hughese. Byť teda myslím si, že Jack Hughes bude přece jen jedničkou draftu, tak v tomhle mikrosouboji neuspěl. Finové jenom potvrdili, že tu mládež dělají výborně společně s Američany, a dokladem jsou jak medaile na juniorských šampionátech, tak i ten příval Finů do NHL. To teď můžeme aktuálně vidět, jak prostě přední příčky bodování okupuje Finn, Rantanen a další plejáda prostě skvělých hráčů je prakticky v každém klubu v zámoří. Finové v době, kdy měli trošku problémy najednou s mládeží, tak přesně dokázali udělat ten rychlý radikální řez. Oni vytvořili systém, který jim funguje, jednak postavený na několika akademiích, ne na velkém počtu akademií, ale na několika málo akademiích, ale pak hlavně i systém toho, jak zapojit hráče, ten přechod z juniorského do seniorského hokeje. Mají velmi kvalitní juniorskou ligu, velmi kvalitní. Velmi širokou, tam třeba teď 2000 mají problém, aby se vůbec prosadili v juniorské lize, protože prostě ta liga je kvalitní a je víceročníková. Pak mají ten systém farem v Mestisu, to znamená ve druhé finské lize, to znamená ty hráči plynule procházejí, a je to krásně vidět na těch jejich biografiích, na těch jejich životopisech, že prostě to jsou hráči, kteří měli třeba první rok hráli skoro jenom juniorku, pár zápasů v Mestisu, jeden zápas za Ačko, jenom aby si to vyzkoušel. Druhý rok už má třeba 30% zápasů za juniorku, 60% zápasů v Mestisu, 10% zápasů za Ačko. A další rok už je to třeba půl na půl Mestis Ačko. Jo, takhle postupně se vlastně dokáže dostat do hokeje. Navíc jejich liga je velmi rychlá. Asi taky není náhoda to, že vlastně u Finů většinou, když ten hráč je draftovaný a podepíše, tak hodně často se stává, že je zapůjčený do finské ligy. To znamená, že i týmy NHL už zjistili, že v Finsku ta výchova mládeže je dobrá. To znamená, že si můžou dovolit toho kluka po draftu, když ho podepíšou, nechat ještě rok nebo dva, dokonce ve Finsku, a nechat ho tam prostě dozrát a pak si ho třeba vytáhnou, zkusí ho v AHL, a většinou pak ty kluci šli na velkou smlouvu do velkého týmu, do A týmu. Což u nás za poslední dobu byl takovýhle příklad jenom ten Neči, jo, loni v Brně, jinak většinou, když už ty kluky podepíšou, tak si je chtějí vytáhnout třeba do kanadské juniorky. To znamená, je vidět, že ani nevěří té naší výchově, že bychom ty hráče dokázali dál rozvíjet, že prostě chtějí mít pod větším dohledem, že je radši ty hráče, když už ho podepíšou, tak mu řeknou, že dobře, ale musíš jít do kanadské juniorky. Závěrečná otázka. Příští šampionát juniorský se odehraje v Ostravě a v Třinci. Michale, můžeš jenom tak v rychlosti říct, na co se můžeme těšit, a shrnout třeba i nějaké české vyhlídky? Tak já doufám, že se můžeme těšit na skvělou atmosféru, protože tohle je šampionát, který za to fakt stojí, a ne náhodou v Kanadě ho mají radši než seniorský, protože možná ten hokej opravdu, on je trošku juniorský hokej tak jako jiný, není tak dokonalej, ale je mnohem rychlejší, bojovnější. Já věřím, že se můžeme těšit na skvělý výkon českého brankaře. Doufám, že já to nechci zakřiknout. Já tady musím zaklepat na golmana, je to vždycky složitý, že bude v pořádku, že prostě bude k dispozici, protože to jsme měli zdůraznit, že Lukáš Dostálý je pořád ještě příští rok hráč pro 20. No a 2000 se musí snažit teda, no, protože tam zatím tenhle ročník 2000-2001
neukazoval takovou kvalitu, jako třeba předváděli devítky, ale to neznamená, že za rok ty kluci nemůžou udělat ten krok nahoru a zase naopak tam třeba budou právě o to hladovější a před tím domácím publikem máme vlastně relativně, ono to je skupina smrti, ale vzhledem k tomu systému postupů, ta skupina smrti taky může být pozitivnější v tom, že bude skvělou přípravu na čtvrtfinále a do toho čtvrtfinále pak dostaneme tým z té skupiny, která tak smrtelná není. No. Přesně tak, to, že to bude všechno zle, pro něco dobré, protože pak můžeme narazit konečně na ten evropský tým, ale myslím si, že příští rok budou Švédi hodně dobří a je dost pravděpodobné podle těch papírových předpokladů, že bychom na ně mohli narazit jako na vítěze té druhé skupiny. A když už se dívám teď na výkonnost obránců Rasmuse Sandina a Adama Bokvista, tak já si myslím, že i tohle bude hodně těžké sousto. A teď vlastně bylo jenom těch 5 2000ovek bylo v tomhle kádru a čekám třeba asi víc teda od v tom útoku by to mohli táhnout třeba Lauko a nebo Plášek, který pokud podle těch plánů by měl hrát teď s Eratem a s Plekancem, tak protože teď moc šancí potom už jako nedostával na tom turnaji, tak třeba pokud on se nějakým způsobem chytne a získá zkušenosti vedle tady těch dvou ikon, tak třeba tohle by mohly být ještě takový dva typy, kteří by to mohli táhnout. V obraně to bude zase takový složitý. No důležitý bude nechat se zaskočit od Němců, protože jako postoupili docela suverénním způsobem a trošku nastartovali svůj systém, tak ne. Já říkám, ona ta skupina, samozřejmě ona se říká skupina smrti, ta skupina je strašně těžká. Na druhou stranu, jedna výhoda 20 je, že z těch 5 postupují 4. To znamená opravdu, a ten přece jenom Němci jsou tam jako outsider, to znamená, cokoliv bychom urvali proti těm třem silným týmům jenom dobře, ale pořád je to hlavně už ten finále. No. Uvidíme. No. Bude to na větším place, tak zase to bude trošku jiný hokej. Tak to je z dnešního Hokej Focus podcastu všechno. Já děkuji našim 8, že jste si udělali čas. Díky vám, posluchačům, za přízeň a jako tradičně připomínám, že tento i další podcasty můžete najít na webu čtsport.cz a rovněž na Soundcloudu, YouTube, Spotify a samozřejmě také ve vašich podcastových aplikacích. Sdílejte, komentujte, budeme rádi za zpětnou vazbu. A mějte se hezky.